Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás zpět u Vampyr. Potřebujeme pokecat tady s naším sluhou, co má na srdci, samozřejmě rychle. Tak, odemkl se nám nový osobní otázky. Jedna. Uděláme to tak, dáme mu možnost, aby odešel, když neodejde sám, tak si ho potom tady rafnem, až budeme moct. Considering the recent tragedies in this family, I'd understand if you want to leave or decide to serve another house. Then I will stay. All I ask is that you take care of my own funeral if I die before the end of the epidemic. No mass grave, please, sir. Týpek nás poprosil, aby když umře předtím, než skončí epidemie, aby jsme ho nepohřbívali do hromadného hrobu, ale udělali mu individuální. Do you really think I'm individuální. My mother, Avery? Yes, I see. Well, please go on, speak freely. Just... Tak to bylo všechno. Máme léky? Ty jo. Máme léky, ty jsme mu dali. Tak, a není tady ukryt? Musí to být ukryt, ne, když jsme tu doma, kurva. Nahoře bude nějaká ložnice. Tady byl pokoj asi Mary, když je tu ta kytka. Je tu ukryt, výborně. Tak, doplníme náboje. Tak vylepšovat se nebudem, protože z posledních epizod, přátelé, víte, že já vylepšuju až tak, když máme 10, 15, 20 tisíc zkušeností. Získali jsme malý klíč, možná jsme mohli zkusit vyrobit nějaký léky nebo zbraně. Z těch, co můžeme, že z těch, co můžeme, máme všeho dostatek. Chybí nám ty, co vyrábět nemůžeme. Tak vyrobíme něchce, protože ty se nám hodili teď v tom fightu s tím vampírem, co byl docela najetej. Tak a kolik nám jich tady chybí? My potřebujeme 6, máme 4. Ne, mám jich 8. Ty vole, brokovnice, výborně. A můžeme přidat šokové poškození, anebo větší damage. Asi dáme větší damage, ať to je pořádný hovado. OK, brokovnici máme vylepšenou na maximum. Mimochodem tohle je ta zbraň, kterou jsme koupili od toho černocha, co jezdí s tou sanitkou. A my jsme zjistili v poslední epizodě, že je to celkem zmrt, protože společně s Pipou účtujou pacientům extra prachy za to, že jsou u nás nemocnici, takže tady o ty dvě postavy se budeme muset potom postarat. Tak, co tady ta naše? Chybí nám ještě 3 good handle part, OK. Takže bychom vylepšili tu sekeru, kterou občas používáme. Ne, na to seru, protože bychom si potřebovali ty materiály, které potřebujeme. Tak, ještě jsme získali nějaký klíč. A ten se bude určitě používat tady v tom domě, takže to ještě zčeknu. Tady máme nějaký dopis. I remember Sunday walks in the park. Jsme sem šli jenom kvůli tomu dopisu. Asi jo. Nedá se nic dělat. Nic special tu nemají. Stejně jsem ale tam venku teda ještě něco viděl. Z toho svého pokoje. Jo, to jsou ty dveře ven. Ale co je tady?
It's locked. Tak to by bylo všechno z Reedovic domu. Tamhle jsem pak viděl další osobu někde dole. Ale tady ještě něco bylo. Tak kde byl ten frajer? Jo, tady už jsme byli, jasně. To si vzpomínám. Tam ta cesta vede kam? Ta vede sem. A tohle nic, jasně, takže já ten dům musím oběhnout. Ještě do prdele, vole. Ježíš, mám málo toho života, ty vole, jsem to úplně zapomněl. Ty máš brokovnici? My taky, chlapče, neboj. To bylo, kdo první vystřelí? Hele kámo, já si myslím, to víš, ono se to těžce řekne, jo, takhle. Já pojedu takom přes den a na večer tak kolem tý 7., 8. si myslím, zase. Takže tak. A ti to nasadu utíká co nejrychlejc, kámo. Ať tam nepotkáš žádný pytláky, vole. Tady je. The Ascalon Club. The heart of British Vampire Society. A tady máme spoustu nových postav, přátelé, to znamená, že bychom mohli mít tady nějakou potenciální oběť. Tak začneme tady s tím borcem, co si myslíš, že vypadá chytře. Good evening, sir. Please forgive me for disturbing you. I'm a doctor. I never judge a man by his title, but by his attitude. And you are not disturbing me at all. I am Calhoun Russell, and I welcome you. Well, I must admit, it's good to receive. Ty vole, Calhoun Russell? I'm Doctor. I'm Jonathan Reed. Welcome, Dr. Reed. Welcome to my humble shop. Calhoun Russell? Vemte si, jak to muselo být otravný, když ty lidi dřív ty brojle nosili fakt jako takhle v tom voku, ty vole, to bych se z toho posral. No hledě na to, když pak někdo, vole, byl v hospodě, dostal přímo pecku, tak to oko bylo automaticky venku, ty vole. Do you have any family nearby? Not since my parents died. I'm London's lone gourmet. Calhoun Russell. Zatím Chago non-stop. Really? But you seem to be... I'm afraid the... London's... I used... Ah, on má pětku, škoda. Potřebuje léky. Don't worry. There is nothing serious to fear. I have seen far worse, I can assure you. I cannot imagine the pain these people must face, then. You have my gratitude, Doctor. This disease has ruined my appetite. Do you not? I... A... How... I'm a... Where? It on... So... But click... I may... Co prodáváš? My jsme potřebovali good handle pár, výborně. Kolik jsem potřeboval? Já myslím, že 3, co asi. Co je tohle za látku? Clove Essence? Neznám, hej mi to uprdele. Jedem dál. Tak, co tady ta, vole, užvaná čupka tady, vole? Ta by mohla mít třetí úroveň, co? Ženy všech zemí!
Spojte se! Hele, feministko, nikam nechoď. Good evening, miss. Oh my... Wait, no. Don't worry, Dr. Reed. I know you wouldn't harm me. Ona se jistá, že ji neoblížíme, protože její matka jí řekla, že bychom se za ní mohli zastavit, když jsme tady v té části města. Je to prdel, viď, Luci? Taky má pětku, to je škoda, tyva, já jsem si chtěl odvést tady tu uřvanou svini. Ježíš, zase milion otázek, tak to projedeme v rychlosti. Protože ty rozhovory není to nejlepší, co by tady bylo na té hře, že? Ale to bude... Hlavně ten dubbing není tak dobrý, aby mě prostě tady bavilo poslouchat každou větu, víte co, to je prostě, vole. Možná u toho jednoho týpka, jak chránil tu Doroty, ne? Ten měl úplně masakr přízvu, když jsme ho potom vysáli. Dorothea! I didn't protect Dorothea. Na co se nás ptala? No, yes, maybe. Yes! Yes, you should. I killed... You can't... Glad you... I will. Navíc tam trošku nedává smysl, že Jonathan se hrozně lidem svěře o tom, že je vampíra. Oni na to reagují naprosto normálně, jako úplně, jo, pohoda. O co jde, kámo? Do you know why? No, I don't. Do you ever... Tamhle mám mrazáku hovězí, vole, zmrzlý, tak si ho vem jak na nuk a buď jak doma, vole. Dobrý. Ještě jsem nesčeknul, jestli je nemocná. Ne, je zdravá. Dobrá, přátelé, my míříme se představit chlapcům do klubu. Tady si myslím, že se to slušně zvrhne, takže jdeme na to. Co ten život, to není moc ideální, ne? Máme když taky někce. A nemáme ani moc nábojů do prdele, to bych chtělo najít nějaký ukryt, jestli tady máme poblíž. Jo, máme tamhle. Hele, další týpek? Ten vypadá, že by mohl být na úrovni 3 podle toho ksichtu, ne? Tohle je náš... Starý kámoš Clarence, jo? Clarence, ty vůbec netušíš, jaká svině se z nás stala. Je mi úplně uprdele, že je to jeho bývalý kámoš. Jestli z něj bude do zkušenosti a bude na naší úrovni mesmerized, tak... Tak si ho jdem odvést. No jo, dobré. Hele, můžem. 900 expů a je nemocnej, pane bože. Clarence, ty jsi musel stát za hovno už tenkrát, vole. Jak se má žena, že bysme jí vysáli, co? Jo, jeho žena, Venus Crossley. Asi za ní zajdeme na štrůdl, přátelé. Na migrénu léky nemáme, takže ti nepomůžeme, chlapče. Stejně je z tebe hovno. You need some rest, Clarence. You should... Clarence, běž si radši odpočinout, ty vole. Jo, on je ten úkryt tady v tom jakoby, jasně, jasně, už tomu rozumím. My jsme to předtím obešli ten barák, takže si doběhneme nahoru, doplnit věci. Bylo to tady, ne, ten náš pokoj. Vedle pokoje Mary, před kterým je květina, seschlá. Tak, okno si už můžeme vylepšit teďkon tu naší tyč. Ale. Ještě jedno nám chybí. Kurva drát! To musíme se na co nejrychlejc. Dobrá. Takže doplníme náboje. A může mít? Já půjdu radši tou původní cestou, ať to zase nemusím celý obíhat. Tak a vzhůru do klubu gentlemanů.
Ale tam ještě někdo je? Jo, to je tam ten. Se kouknu, jestli tu ještě nějaký civilista, co by nám mohl jít pod ruku hezky, ale vypadá to, že ne. Nebo jako oni tu budou, ale teď se chci jít věnovat té misi. Proč jsme vlastně tady? Muzika se nám vyostřuje. Aby to nebyla nějaká léčka. Já tý lady kurva nevěřím ani slovo, vole. To je zrádná svině. Furt mi leží v žaludku ta pipa s tím, vole, jak se jmenuje, Miltonem, jo. Tady ty dva. Co vy, přátelé, baví vás to víc, když hraju za temnou postavu, nebo byste byli radši takovej ten mírumilovnej pokec ze všema až do konce hry, chození, léčení, ty vady, to musí jednu dále, ty vole. Neříkejte mi, že to tak někdo hraje. Jsou to vampíři, takže moje teorie byla správná, přátelé. Ascalon Club jsou, je určitý typ vampíru, který loví ostatní. A až jim tady náš doktor promluví do duše, tak to bude úplně o něčem jiným. Lord Redgrave, to bude vrchní zmrt, ze kterým tady budeme mluvit teda. Mají to tu útulný, chlapci, koukám. I'm sure the Ascalon Club has the money to replace the furniture. Všude jim to tu zdobí mrtvoli lovců upíru. Welcome to the Ascalon. Šestka, škoda. Ale já si myslím, že tady bude nějaká další volba pro nás. Aby jsme zvýšili svůj úroveň. Doufám, že tohle to nevede ven, tak nás čeká zase loading. Ježišo Majra. Jsem myslel, že tam bude nějaká místnost, ze který si něco vyberem. Tady si vem, nechceš? Tam by mělo být varování. Blíží se východ ven, přátelé. Čeká vás 3-minutový loading. By mě zajímalo, jestli se to na kompu třeba načítá rychlejc. Těžko říct. Zase jsem si tentokrát vybral správně. Říkal jsem si, vemu vampira na station, aspoň to bude udělán dobře, co se týče té optimalizace. Jako já jsem koukal na nějaký záběr jakoby z kompa, ale taky to nebylo nic kvostnýho. Na pořádných mašinách se to nebylo jakoby schopný ta hra udržet 60 fps. Tak my jsme ven samozřejmě vůbec nechtěli, že? My jsme chtěli nakrást nějaký věci v Ascalon klubu. Se nám nevydařilo, nevadí. Tak já si dodělám zatím drink, přátelé, vy můžete udělat to samé. Tak, vrátíme zpátky kamerku. Abyste krásně viděli ten můj roztomilý ksicht. Tak, ještě trošku níž bychom mohli, ne? Dobré.
Tak jo, my teda jdeme nahoru za vůdcem, za alfa samcem tady té grupy. Ven už teda vycházet nebudu, jenom čeknu takhle to prostředí tady. Jak to mají všude ty rytířský zbroje? By byl masakr, kdybychom to potkali nějaký féry, co by v tom byly oblečeny. Hele, dopis. Tam bychom si měli přečíst, protože je tam historie. Tady, Story of Escalon. Tady máme spoustu nových dopisů, co jsme přečetli, tak já to takhle rychle jenom projedu. Ať se nám to zobrazí. Dobrý je, že o Ascalonu a o strážcích Prevenu víme už všechno. Tak jdeme za Lordem Redgravem. Tady na zdi samý snobové, ty vole. Tady je zamčeno. Proč tu je tolik zamčených dveří v té hře, kurva drát? Z toho by jednomu jeblo, no ne? Tady ještě bychom vám mohli něco vybrat. To jsou zásoby zdarma pro nás. Ascalon Club je taková vyšší společnost upírů, přátelé. Vampíru, pardon. Ten lord bude bez tak ten starý zmrt s tou hulkou tam. My good friends, if I may have your attention. Ne, tenhle. Behold our visitor, the good Dr. Reed. Newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bancher was no. Jak mají všichni ty drinky s tou krví, to je perfektní. Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. I am Lord Redgrave. My jsme pár členů Ascalon Clubu už zabili. Lord Redgrave. Jsem zvědavý, jestli o tom bude nějaká zmínka. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reed. Thank you. Nejdří nám přeje upřímnou soustrast kvůli naší sestře. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Johnny mu řekne, že si psala Lady Ashbrook, aby jsme sem zašli. They're not always reliable. Is she a good friend of yours? She has proved to be helpful on many occasions. The centuries have taught me never to trust a woman completely, especially if she's too prone to emotions. Ten týpek říká, že ho tisíce život, let života naučilo, že nemá věřit ženský a zvlášť, jestli je to vampírka. Ne, on řekl zvláště, jestli je nesmrtelná. Takhle to řekl. And I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Scowl Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End, but the time has come to open up a second front. Jasně. Here. The epidemic has escaped. Oni teda loví skaly. You have new cases. Vampíry typu skal. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Why are you suddenly so friendly? Proč jsou najednou tak přátelský? To mě nějaké zajímalo. Are you referring to Fergal? He was the most useful of servants, but he was just a servant. A Fergal, ten borec velký, se kterým jsme bojovali v té stoce. You want me tak to byl jeden z nich. Possible sources of the outbreak in the West End. Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns.
We shall have time to talk about all this, Dr. Reed. But first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here? Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon, who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? On se nás ptá, že stále ještě nevíme, kdo nás stvořil. Což je pravda. My mu řekneme, aby nemluvil o naší rodině, protože jestli to můžeme s ním rozjet nepřátelsky, tak to uděláme. How dare you speak so flippantly of my family? Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club and to serve me as such. On chce, aby jsme se připojili k Ascalonům a sloužili mu. To ani píču, my nemáme žádnýho pána. Doufám, že to nebudeme muset udělat. Že budeme mít na výběr. I killed Fergal, who claimed to be one of yours, sent to cleanse the east end of all skulls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Johnny se ptá, jestli bude vadit, že jsme zabili toho Fergala. But like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. Což si myslím, že je kurva naprosto zbytečná otázka, když už stojíme tady. What is the Ascalon Club's express purpose? Co chtějí dosáhnout Ascalon? Čeho chtějí dosáhnout? The greatest knight to ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. Následují jednoho prastarého rytíře a jsou zapřísáhnutí chránit britské království. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. What does it mean? Tahle otázka. Jestli máme následovat rozkazy. I alone am entitled to make demands of our members. And I do appreciate obedience. A tenhle typ chce, aby jsme ho poslouchali. To se mi nelíbí ani trošku, kurva. Náš Johnny je hajzl a nikoho neposlouchá. Já se nechci připojit do piče. I agree to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Třeba je budeme moct nějak zradit. And proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous. It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom must... Takže ať chceme nebo ne, teďkon budeme členové Ascalon klubu. No, pokud to půjde, tak budeme ten klub sabotovat jako hovado a tohle typka sundáme, co nejdřív to půjde. Dobrý by bylo, kdybychom se my mohli stát šéfem tohohle spolku. To by mě bavilo. Well, speak, Dr. Reed, in front of the most sacred blood. The blood of our beloved William Marshall, speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes. Ale myslím si, že nám mohli dát volbu. Ohledně toho, jestli se k tomu klubu připojíme nebo ne. Mě by spíš mnohem víc bavilo proti ním válčit, protože ty fajty proti těm upírům byly složitější a mnohem zajímavější pro mě. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation. Ser na to, Johnny. Napiš tam na tu smlouvu nasrat. Thank you.
Pak nahodíme ultimateku a začneme řešit celou míšnost. To by mě bavilo. Tohle to má být asi příběhový narrativ, prostě důležitý, jasný. Možná, že kdybychom hráli jenom za hodnýho, tak bychom měli možnost nepřipojit se k ním, nebo jakoby bychom se možná vůbec nešli. Ale tohle je zábavnější, je to lepší. A kdybychom si mohli vysávat borce tady, mohli bychom rafnout vždycky do nějakého z těch členů. Ze zkušenosti to by bylo naprosto skvělý. Jenže oni mají všichni šestý prostě level. Tady ten má dokonce 20. Tohle neznáme ještě. I feel do not may I why would well yeah it's pet what's that it my tohle člověk to není vampír, přátelé. Aloysius je normální smrtelník. What can you tell me about I would not dare Mr. Dawson of Dawson and Dawson. A withering London. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir. Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. Ježíš, tady ty nekonečný rozhovory, ty vole. To se radši připojím ke Skolonům, než vole fakt jet jenom tady tu slušnou, prostě hodnou linku. Money cannot solve your what, Quarren? What? Ten má jaký šestku, škoda. Tak jo, pokecáme s lordem, jak vypadají tady ty týpci, jak je mají udělané. Dobře, to jsou frajeři, ty vole. Mně by se líbilo, kdyby jsme si mohli vyměnit ten náš kabát, kdyby jsme ho mohli udělat nějaký hustší prostě. Pořádnej límec, černej, kompletně z kůže. Ta kravata taky prostě černá, jiný hadry, to by se mi líbilo. A nestálo by to ty vývojáře moc a zároveň by to prostě zlepšilo trošku ten gameplay. Ať se nemusíme pořád dívat na Johnnyho takhle. On vypadá celkem v pohodě, rozhodně líp než na začátku, když tam běhal v té bílé košilce, ty vole, ale... To bylo to samé, jako když tenkrát vyšla Mafia 3, přátelé, a na začátku tam nešlo prostě vůbec měnit oblečení. Pak tam přidali pár obleků, ale prostě to byla taková chyba, ty vole. Prostě. Byl takový krok zpátky prostě. A to jsem zabočil úplně jinam. Že nechce vědět, co po nás chce, rovnou a na rovinu. Podle jeho špionů jsme pracovali s doktorem Schwenzou. Oni nás sledovali, ty svině. Do you know Edgar Swansea? Not personally, but I've been told he... Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? A typek Lord Redgrave nechce, aby jsme... Lordovi nevadí, že prostě se felíme se Schwenzou. A to je docela postava, která mě tam baví v té hře, takže tu chci ochránit. Jako jednu z hodně mála. On říkal, že pokud mu nebudeme vyjevovat žádný aktivity tohohle klubu, tak je to v pořádku. Ale jestli budeme moc, tak to uděláme. Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied skulls in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. A taky mu říkáme lordovi, že ty skalové jsou vyloženě napojeny na tu epidemii, že to je prostě důvod, proč tady ta epidemie. Both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the guard of Prewen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must. A ty strážci proti nám zahájili válku teďko nedávno. To je dobře. Jsem rád, že se situace eskaluje.
I have met Scal. So, I want. And how would you like me to? By all means necessary, Dr. Reed. Výtečně, dostali jsme nový mesmerize level. To je dobře, takže už teďko můžeme sosat lidi, kteří jsou na čtvrtý úrovni. Takže to bylo k něčemu se k ním připojit. A zase si myslím, tady to můžeme vidět, konečně už 4. Já bych chtěl už tak 6, ale dobrá. Ono totiž, i když člověk pojede tu dobrou karmu, tu hru za toho dobráka, tak si myslím, že nebude mít moc vysokou tuhle úroveň. Protože jak by to získával. Zároveň bylo z toho rozhovoru očividný, že my ohledně těch úkolů, který od nich dostaneme, budeme moct určitě postupovat podle sebe. Takže to je taky dobrá věc. Tak tady v tom house už asi nebude nic důležitýho, co? Takže jdem do prdele. Welcome to the Ascalon, then, Dr. Reed. To byla taková chladná hláška od týpka. Ať tady vítáme u něj v klubu. Tak díky. Doufám, že až budu mít čestku, že se sem vrátím a všechny se vás tady vyřídím. Opět naše oblíbená část reloading, přátelé. Tak kolik to máme dní od té doby, co to vyšlo? 3 dny? No, mohli už hoši vydat nějaký update. Já vím, že oni už vydali nějaký, ale ty nespravili ty nejdůležitější chyby a ty nejdůležitější jakoby věci, který, na kterých je třeba prostě zapracovat. Tak zvýšila se nám úroveň, to i znamená, že bychom si mohli dojít vyřešit pár civilistů. Myslím, že tam má ta feministka zrovna, ne? Ta byla na 5 nebo na 4? To zjistíme hned. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient. Na 5, kurva. Avery Cork. 4. úroveň, 4000 zkušeností, to je ten náš bývalý sluha. Jdem ho zabít. Dali jsme možnost odejít, neudělal to. Chyba. Chyba, chlapče. Avery, bohužel. Nějaká otázka ještě poslední? Tohle bylo ještě důležitý. Which you left for the war, and the letter remained in his office until tonight. I realize now you knew my father better than I did. Do you know why he left, Avery? Did he ever speak to you about his departure? No, sir. Mr. Reed was not exactly forthcoming. Perhaps this letter will give you the information you require. Dobrá. Ještě teda. Thank you, Avery. Si přečtu ten dopis, jestli to neudobře u něj nějaký nový dialog, než ho sundáme. Good night, sir. On je takový dobrák, ale to nás vůbec nezajímá. Tak. Starý dopis jsme nečetli. A tohle. Budeme to číst? Ne, sedem na to. Přidalo to novou stopu? Nepřidalo. Takže můžeme týpka vyřídit. Stopro, ne? Jo. Jo, ale on se léčí do prdele.
To znamená, že když počkáme jeden den, tak bude mít ještě víc, takže z něj budeme mít potom takových 5000 zkušeností. Tak jo, počkáme. Ať máme z něj co nejvíc. Your bedroom is ready as always. Good night, sir. Ano, bych se mohl teďkon zajít vyspat a rovnou si ho dát. Jenže já se snažím mít vždycky dostatek zkušeností. Ne, serem na to. Počkáme jednu noc. To už se neposere kvůli tomu. No, dáme ten nic. To jo, to je ten náš bývalý nejlepší kámoš. Clarence! Tak my máme jít kam? Kousek. Užvaná feministka. Jak se koukala tak na straně, ne? Tam ta část města je určitě nejhezčí. Já jenom koukám, jestli to nejsou nějaké věci na sebrání. I muzika je tu lepší. Tady mě to baví víc. West End. Ale počkat, to ještě není ta oblast. Jo, je to ta oblast. Ale zajímalo by mě, co na té mapě teda. Tohle to ještě vypadá, kdyby se to mohlo ještě odemknout. To tu mapu mohli udělat o trošku větší a dát sem ještě jeden distrikt, ten by se sem úplně hodil. Ono to vypadá, že tu možná ještě bude něco. Uvidíme. Tak, 27 metrů, jo? Tohle to je oblast, kde je karanténa. Tak by bylo dobrý, kdyby se změnila muzika. To je škoda. Jo, už. Muzika stichla. Tak, aspoň, že tak. No, ale tady bychom šli úplně blbě, kurva drát, ne. Proč jste nám nedali postranou minimapu do té hry, přátelé? Přátelé vývojáři. To tam fakt hrozně chybí a tak by to ulehčilo tu orientaci tady v tom. Tak. Takže já musím z druhé strany. Jo, tak to nejdřív čekujeme tohle z toho a pak se vydáme tam doprava. Jsme v té oblasti? Jo. Takže máme pokecat s lidma a zeptat se jich, jak to vypadá s infekcí. Good evening, Al. I'm Fjodor. You need some rest. Takže musíme pokecat i s užvanou feministkou. Support the equality. I s týpkem, co si myslí, že vypadá chytře. Good evening. And good. Where is it's the goodbye, Charlotte. She's been that building is under quarantine. Could this be what I'm looking for? Zase zamčený dveře, no tak ty vole, vážně jo. Tady ale vede ulice zleva. Zprava teda, teďkom to bude zleva. Ale tam my se nějak nedostaneme, ne? Skrz ty baráky, ani náhodou. Není tu ani žádnej boční vchod.
Jo, možná, že to budu muset obejít, protože se tam prostě nedostanu. A tady bude nějaký průchod. Ale to řešit nebudu, my půjdeme nejdřív sem. Necháme si tu otravnější část až nakonec. Jdeme správně? Ano. Hele, tu neznáme. Pojď mi. Ty bys mohla být naše další oběť, nevina. Mohli bysme? 1000 expů, ježišmajra. What the Mr. Do you tell me? What is the I must go. A nejvíce mi ty ulice líbí, když se tam spolu řežou ty bestie, ty lovci těch upírů, vampíři, to vypadalo nejlíp. To jsme mohli vidět, když jsme šli do klubu Escalon. Tak, kde my se teď tady zase potouláme, jo, jasně, takže musíme jít tudy. Why are vampire hunters sniffing around here? Ale, fajtík. I need to find out what they're after. To je dobře, protože se potřebujeme vyléčit. A druhou zbraň. Já si radši jemu ten heal, kdyby nás tady někdo překvapil. Tak pojďte už. Kopí nemáme. Ta tyč je dobrá, to mě baví. Počkej, z tebe bych se ještě rád nasál, chlapči. Na cestu. No to už ho sejmem asi. Ne, nesejmem, krása. Tak ten život se nám doplní. Vydržte, přátelé. Malá pauza.
přátelé, já se vám moc omlouvám, že jsem to musel takhle na chvíli přerušit. Volali mi teďkon z velice dobrý práce, o kterou moc stojím, takže jsem to musel vzít. A jelikož videa na YouTube nestřihám, aby jsem tam mohl dávat co nejvíc epizod pro vás, co nejrychleji, tak to bylo takováhle prodlevat, no, trošku. Takže snad mi to prominete, bylo to pro mě fakt důležitý tohle, protože samozřejmě člověk se musí nějak živit, nejde to jenom, že by někdo hrál hry a s tím se mohl jakoby živit, nebo jde to pro některý lidi, kteří mají obrovský štěstí, ale nejde to pro většinu z nás, takže my ostatní se musíme nějak někde normálně makat, jako mi volali z naprosto úžasný pozice, takže jsem to musel vyřídit a vypadá to, že by to mohlo i dobře dopadnout, takže tak, budeme pokračovat. Ještě jednou se omlouvám za zdržení a jedeme dál. Tak, úplně jsem ztratil grip, kde jsme byli, co jsme chtěli. Tak, výborně, tudy. Vyšetřujeme teda infekci tady v té části města. Tenhle ta mise je pro Askelon klub. Co tam dělá chlapec s Flintou? Já už si mě všimnul, ale... Překvapíme ho. Nahoře, jo? Tohle je nějaká zrasená domácnost, přátelé. This woman's body has multiple lacerations. They're deep, too. Whoever did this was driven by rage. Kdokoliv udělal tuhle tu vraždu, byl hnaný vztekem, přátelé. To je nám jasné, když to tu vypadá jak na jatkách. Cleanse the first source of infection. Takže my máme vlastně vystupovat, kde to všechno začne. His tongue removed and his eyes gouged out. He was a victim of brutal torture. Tady toho frajera někdo mučil, dokonce mu vypíchnul oči. Myslíte, že to mají udělat dobře? Zčekneme to. Počkejte, já to půjdu trošku blíž. Kdyby to neměli tak rozmazaný, no, tady tu pařbu, to je prostě hrozná škoda. Ale chápu to prostě, chápu to, jaký to je, když musí člověk lídat budget, prostě. Chápu, jaký to je. Takže tak, přátelé, pro tuhle epizodu to bude všechno. Já se omlouvám za tu pauzu teďko na konci, to si můžete samozřejmě přeskočit a já se na vás budu těšit zase příště.